ještě jednou. Ahoj školo! Výborně, a teďkom já jsem slíbila, že to dneska půjde slyšet až do Kašence. Takže znova. Ahoj školo! I s ozvěnou, perfekt. Zase čokoláda. Zase čokoláda. Takže my moc děkujeme házenkářkám a ještě jednou pro ně obrovský potlesk za tento velký úspěch. Můžete jí pískat! Dobře, tak mi bylo řečeno, že se teda hlásil se on, nebo jsi se hlásil? Před pátou B poprosíme, stoupne si tady před pátou A. Nějaký vtip? Dobře. Hele, malé děti, to bude paráda, tak tady to se máme, těším. Ano, tady máme. Babička v obchodě upadne. Kus práce. Takže velký potlesk pro obě. No u nás už asi ne, bohužel. Bohužel pro nás, pro všechny, pro vás i pro nás už ne. No jo, tak my si počkáme. Předáváme slovo jako mluvčímu třídy 9A. Já bych chtěla, aby naše pančelka trošku vystoupila dopředu, aby jsme na ně všichni hezky viděli. My bychom vám, pančelko, chtěli strašně moc poděkovat za celé ty 4 roky, co jste s náma vydržela. Za všechny ty rady, za všechno, co jste nás naučila. I když jsme si všichni mysleli, že to potřebovat nebudeme, tak hnedka u přijímaček jsme všichni zjistili, co všechno jsme potřebovali, hlavně od vás. A teda i od paní učitelky Májové z matematiky. A chtěli bychom poděkovat za všechny ty zážitky, jak už jenom ze školy, tak i ze všech výletů. Hlavně i z toho posledního, na který asi nikdo nezapomene. Chtěli bychom taky poděkovat za všechno, co jste nám dala, jak už z vašich vědomostí, tak vašeho času hlavně. Takže já bych chtěla poprosit Terku, aby vám dala dárek, který jsme pro vás sehnali. Jenom co vám k tomu řeknu, my bychom chtěli aj... My bychom chtěli, jestli byste si ho mohla hnedka rozdělat. Já nemám ráda loučení, já teď vlastně nemám ani slov, ale můžu říct, že jsem měla jednu z nejúžasnějších tříd, kterou jsem kdy učila. Takže jim strašně moc děkuju a určitě ještě se rozloučíme ve čtvrtek soukromně. Moc vám, děcka, děkuju, byli jste super. A chtěla bych poděkovat, já neděkuju teda třídní učitelce, ale troufám si říct, že děkuju naší kamarádce, protože paní učitelka při nás vždycky stála a kdykoliv jsme měli jakýkoliv problém, tak jsme se na ní mohli obrátit. A nebylo to, že by nám za to nadala nebo tak, ale snažila se nás naopak podpořit, ať jsme udělali jakoukoliv kravinu.
ať kluci udělali jakoukoliv kravinu, ať začali jsme třídnicí v 5. třídě. Potom jsme šli přes nějaký ten alkohol a bylo toho prostě hodně, takže já jí strašně děkuju, že při nás stála, i když třeba nemusela. Myslím si, že jakoby všichni jsme jí za strašně moc věcí vděční a že nás nenaučila jenom věci jako dějepis nebo výtvarku, ale že nás hlavně naučila, jak se vypořádávat s životem a jak k němu trochu přistupovat. A za to bych jí chtěla strašně moc poděkovat. A protože jsme jakoby parta bláznů, protože my jsme prostě blázni z 9B, tak uděláme velký hromadný obětí. Já teď nevím, jestli to mám zaplý a už vůbec nevím, jestli budu schopná mluvit, ale to, co jste řekli, to bylo jedno z nejhezčích věcí, co jsem kdy jako učitelka slyšela. Já si hrozně ráda s váma loučím taky jako vaše kamarádka, protože mám 20 úžasných nových kamarádů, o které doufám nikdy nepřijdou a kteří se ke mně budou vracet po celý život. Mám vás ráda vždycky, děkuju. Chtěli jmenovitě pozvat učitelé, kteří nás učili a a chtěla bych to jakoby říct i vám jako dětskám, abyste si ho strašně moc vážili, protože on pro tuhle školu fakt dělá první, poslední a zaslouží si, aby za to byl taky odměněn, aspoň od těch děcek. Tak abyste si podle toho k němu i chovali. Prostý klid. Pšt, ta pásnička zní. Brýle a úsměv nasadí, i s vysokou školou si poradí. Před školou zaparkují své šedé fáro. Žáci, nedotýkat se, je to super kára. Kluci mi to prostě žerou, holky ty se o mě perou. Však má láska, to je kvíz, je pouze a jenom dějepis. Nikdy se nenechám vytočit do běla, já se totiž jmenuji pan učitel. Výborně, velký potlesk pro pana učitele a jeho báseň. A to Stojíme, už se asi loučíme. Nutella a kivina, Sáva, Vojta, Zbybina, Šverca, Mate, Savina, Ondra, Terka, Pavlína. Ani démon osudu nedělal nám ostudu. Nechcem smutnit, nechcem brečet, jdem přece do světa. Možná ale bude nám chybět trochu škola tahleta. Vždyť to víte, jaký to je, že jak matika, hrozně nám to utíká.
skvělý, to bylo absolutně skvělý. Ještě dále potlesk, ještě jednou 3, 2, 1, teď pořádnou vlnu.